Jedna z investic do památek v Kadani v letošním roce proběhne také na kostele Stětí svatého Jana Křtitele. Což je ten kostelík na nábřeží dole u řeky, jedna z nejstarších staveb mimochodem v Kadani. A tato investice proběhne na opravě fasády, zároveň se opraví socha svatého Jana Křtitele, která je vlastně nahoře nad tímto kostelíkem. Rekonstruovat se tu budou také vnitřní interiérové prostory, kde nám vzlíná voda v těch suterénních místnostech. Kostelík je ve vlastnictví církve, nicméně my zde máme dlouhodobou nájemní smlouvu, ve které také hovoříme o tom, že se budeme starat o opravy tohoto krásného chrámu. Barva bude samozřejmě stávající, tak jak určili památkáři. Kostelík je během roku hojně využíván, například ke svatebním obřadům, slavnostnímu předávání maturitních vysvědčení či k žákovským koncertům základní umělecké školy Klementa Slavického. Přípravné práce před velkou a náročnou rekonstrukcí kulturního domu v Klášterci nad Ohří vrcholí. Kulturní dům nyní v těchto dnech se objeví jako nadlimitní zakázka na Evropském věstníku a později potom i na profilu zadavatele, protože je to velikánská zakázka, asi rozhodně největší za poslední roky v Klášterci nad Ohří. Ten kulturní dům jsme se rozhodli stavět metodou design and build, to znamená navrhni a postav, to znamená, že vítězná firma bude nejenom stavět, ale sama si i bude projektovat tento nový nebo přestavěný kulturní dům. Po rekonstrukci klášterecký kulturní dům zcela změní svou dosavadní podobu. Nebude vlastně v této podobě, tak jak ho dneska vidíte, bude tam přístavba směrem dopředu, směrem k silnici číslo 13, kde nám přibydou knihovny, tak jak je dneska máme na panorámě, tak se nám kompletně přestěhují do tohoto prostoru a v přísálí, které vznikne vlastně v hlavním sále, o to se nám ten sál zvětší, tak pod nimi vzniknou klubovny, vznikne tam zázemí pro divadelníky, klubovny budou pro naše seniory, pro naše seniorské organizace, takže všichni bychom měli takhle být pod jednou střechou, samozřejmostí tam bude i kavárna. Klášterecké radnici vadí stará budova kulturního domu nejen kvůli svému vzhledu, ale také z finančních důvodů. Tato budova, která od 50. let nezažila podstatnější renovaci, je velmi nehospodárná. Ročně město platí 1 000 000 korun jen za její vytápění. Pro plánovanou rekonstrukci bude město zcela jistě potřebovat dotační podporu, protože finanční částka, kterou si rekonstrukce vyžádá, se přehoupne přes 100 000 000 korun. Odbor životního prostředí Kadaňského městského úřadu pravidelně kontroluje využití kontejnerů na separovaný odpad ve městě. Obratem také řeší i situace, kdy je jejich kapacita nedostatečná. Pokud se jedná o velkoobjemový, tak tam samozřejmě další lokality nezavádíme. Ale pokud se jedná o kontejnery na separaci, tak samozřejmě doporučuji, když někde SVčka budou mít pocit, že je nedostatek, tak na určitých místech samozřejmě si všímáme i my a doplňujeme to, ale můžou zavolat normálně k nám na městský úřad, na odbor životního prostředí, my si to zapíšeme, prověříme a doplňujeme. Měsíčně takto pracovníci odboru doplňují v průměru až 3 kontejnery na plast i na papír na území města Kadaně. V Klášterci nad Ohří se již v současné době realizují 4 nápady v rámci projektu Společně pro Klášterec, které si vybrala veřejnost prostřednictvím participačního rozpočtu města. Projekt, který vyhrál, byl v Loděnici, zastřešení stávajícího posezení, vybudování takové pergoly a veřejného ohniště. Nyní již pergola stojí v Loděnici, zastřešení je hotové, ještě se vybuduje veřejné ohniště a jen připomínám, že Loděnice je přístupná veřejnosti po celý rok. Můžete si přinést vlastní občerstvení, posedět s přáteli a užít si tento prostor, který se nachází mezi Zámeckým parkem a lázněmi Evženie. Autor druhého projektu, který veřejnost vybrala, navrhnul opravu terasy v Chomutovské ulici vedle kruhového objezdu, ze které je výhled na historické centrum města a také na hrad Šumburg. Město zjistilo, že je zbytečné opravovat pouze povrch terasy, protože opravdu celý štít toho domu ve špatném stavu propouští zde voda. To znamená, že tento projekt, který navrhla veřejnost, bude zahrnut do větší zakázky, která již byla zadána. Jedná se o opravu celého štítu této budovy, oprava terasy, veřejného osvětlení. Bude zde i cedulka, která bude ukazovat na body, které jsou z této vyhlídkové terasy viděny, právě na hrad Šumburg, kostel, radnici a podobně.
podobně a mělo by být hotovo v tomto roce, ještě v létě. Dalším z návrhů projektu Společně pro Klášterec byl například rozvoj veřejného prostranství v Klášterecké jeseni nebo zřízení psí louky v lokalitě u Kláštereckého potoka, včetně prvku agility. My vás vítáme na 25. jubilejním ročníku olympiády mateřských škol v Klášterci nad Ohří. V letošním ročníku se účastní 20 mateřských škol z měst Chomutova, Jirkova, Kadaně, Klášterce a vesnic kolem Klášterce nad Ohří. Celkem přijelo 120 dětí předškoláků, malých sportovců. Na olympiádě máme 4 základní disciplíny. Máme běh na 20 metrů, běh překážkový, skok do písku a hod do dálky. Na vítěze čeká putovní pohár, ten poputuje do vítězné mateřské školy, ale nejenom to, my oceňujeme soutěžící v jednotlivých disciplínách a také hodnotíme všechny mateřské školy. Každé dítě od nás odjíždí s malou odměnou. Firma BOS jakožto partner mateřské školy Bruslička se dnes zúčastnila olympiády mateřských škol v Klášterci. A jeď. Čup. Dobře. Je úžasné 25 let takovouhle akci mít tradiční už dnes. Je to samozřejmě díky pořadatelům a díky nezměrnému úsilí. 25 let na stejných sportovištích, to je téměř zázrak, ale já věřím tomu, že 26. ročník bude na úplně nových sportovištích, na běžecké dráze, na tartanu a na všech sportovištích pro technické disciplíny úplně nové. Galerie Josefa Lieslera slavnostní vernisáží zahájila výstavu kareňských výtvarníků. Skupina Kareňští výtvarníci společně vystavuje od roku 1985. Výtvarníci představují to nejlepší a nejnovější ze své tvorby. V galerii se nachází díla všech členů skupiny. Jitky Kůsové, akademického malíře Herberta Kiši, syna Krištofa Kiši, Vojtěcha Krauze, Dalibora Vajnara, Karla Podřísla a Františka Vlčka. Herbert Kiša se za dobu své výtvarné činnosti stal jakýmsi vizuálním kronikářem kraje a především města Kadaně. Jeho proměny citlivě a systematicky zaznamenává ve svých grafikách a malbách se schopností obzvlášťovat jejich realitu. Jeho syn Krištof se věnuje fotografii, své snímky vystavuje v mnoha městech České republiky a publikuje je také knižně. Další vystavující fotograf Karel Pobřísl se věnuje novým tvůrčím možnostem ve výtvarném projevu, a to malbě a grafice. Malíř Vojtěch Kraus se ve svých malbách věnuje přírodě, krajině, zátiší. V grafice používá zejména techniku suché jehly. Nové autorské téma našel v průhledech do setmělých interiérů kostelů. Výstava kraňských výtvarníků bude v galerii k vidění do 8. 7.2018 a je z velké části prodejní. Další z vystavujících, Dalibor Vajnar, se inspiruje východní kulturou a duchovními motivy, které přenáší do svých olejomaleb a obrazů. Sochař a keramik František Vlček často znázorňuje postavy světců, andělů a jiných duchovních. Charakteristické pro ně je užívání a prolínání nejrůznějších materiálů, jako je dřevo, pískovec, porcelán nebo kov. Poslední, koho vám dnes představíme, je výtvarnice Jitka Kůsová, která se věnuje převážně sochařství a kresbě.
Během své tvorby se zúčastnila přes 50 sochařských sympozií, na kterých získala i mnohá významná ocenění. Práci všech karenských výtvarníků si v galerii Josefa Lieslera můžete prohlédnout, jak už bylo řečeno, do 8. července. Kromě Agrobanky bude mít v Klášterci od srpna svou expozitoru další banka, a to komerční. Své sídlo si právě v této době staví v bývalém městském kulturním středisku pod kancelářemi kabelové televize. Tahle ta výstavba potrvá ještě tak měsíc. Hruba by mělo to být hotový. A na to předání tak ještě tak 14 dní. Expozitura komerční banky přijde na více než 1 milion korun. Důvodem její stavby je, že komerční banka má v našem městě mnoho klientů. Do 5 etap je rozložena výstavba kanalizace ve staré části našeho města. Práce měly původně začít v Zahradní ulici, ale kvůli uzavření Karenského mostu přes Ohři se začalo pracovat v ulici Cihlářská. Tento rok by měla být práce hotova v Cihlářské ulici. Příští rok na jaře se bude pokračovat druhou etapou, a tou je ulice Zahradní. Neomezuje tato oprava, rekonstrukce kanalizace nějakým způsobem obyvatele domů u silnice? Já mám takový dojem, že asi ne. Vlastně musíme si uvědomit, že to děláme hlavně pro ty občany, a zatím se nevyskyt žádný problém. Rekonstrukce kanalizačního řádu ve Starém městě, která je rozložena do 5 etap, přijde Kláštereckou radnici na 6,5 milionu korun. Stavební práce provádí firma Ecobau. V oblasti bývalé obce Krbice, která musela ustoupit těžbě uhlí, odhalili archeologové základy středověké tvrze. Jedná se o jednu z nejstarších tvrzí, která byla v republice archeologicky zjištěna. Kráčející rypadlo odkrylo na okraji povrchového dolu v prostoru bývalé obce Krbice u Chomutova zbytky středověké tvrze z první poloviny 13. století. Obvodová stěna jedné z nejstarších tvrzí, která byla u nás archeologicky zjištěna, je silná přes 1 metr. Stojíme v zahlobeném interiéru té zděné části. Znamená, že jedná se o jámu 10x6 metrů, která byla zevnitř vyzděná zdivem. Jedná se tedy o rulu, lomový kámen, který se zde nacházel na povrchu a byl pospojován jílem. Nad námi se nacházelo minimálně ještě jedno patro. Existenci patra dokazuje například stavba schodiště vedle vchodu. V objektu šlechtického sídla podle nálezu nechyběla výheň ani historická cisterna na vodu. Není to tedy studna, pramena, ale to skutečně cisterna, znamená, že od někud sem buď ta voda musela být sváděna, a nebo prostě sem tu vodu nosili a měli tady jako takovou zásobárnu. Archeologové zde vykopali spoustu střepů, které jim posloužily jako hlavní pramen pro datování stavby. Našli se zde také zbytky dřevěného vodovodu, který opisoval obvod tvrze. Vlastní stavba zaniká někdy v 16. století a vodovod tu stavbu respektuje. To znamená teda, že musel vzniknout ještě před zánikem té stavby. Tento celostátně významný a podle archeologů nečekaný nález brzy pohltí lopatky velkorypadla, neboť těžba uhlí nemůže být zastavena. Klášterecké gymnastky, svěřenkyně Gábeny Kytnerové, učitelky ze 7. mateřské školy v Dlouhé ulici, zaznamenaly další obrovský úspěch. Tím je obsazení nejpřednějších míst v celorepublikové soutěži ve sportovní gymnastice, která se konala v Plzni. Letos jsme se zúčastnili gymnastických soutěží a soutěží v podivých skladbách a děti prošly okresním, krajským i republikovým kolem. Děvčata dosahovala vynikajících úspěchů jak na okresní, tak krajské úrovni. Ty je přivedly až do celorepublikové soutěže v gymnastice. I přesto, že zde byla určitě velká konkurence, výborně uspěla a některá dosáhla met nejvyšších. Za všechny jmenujme ta nejúspěšnější. Lenku Ješkovou, která získala první místo v kategorii mladších žákyň 2. stupně. Já mám ráda pohyb a jako chtěla bych to dělat jako tak dlouho, pokud to půjde. A co na gymnastice baví Klárku Špůrovou, vítězku starších žákyň 1. stupně? Mně se na to nejvíc líbí, že si můžeme sami vymyslet si sestavy. Oběma děvčatům srdečně gratulujeme. Gratulujeme i ostatním kláštereckým gymnastkám, které se celorepublikové soutěži zúčastnily a dosáhly na stupně vítězů.
Tuto sobotu a neděli uspořádal cyklistický oddíl tělovýchovné jednoty Klášterec nad Ohří mistrovství severočeské oblasti v cyklistice. V sobotu závodníci na kadaňské trati absolvovali 28 km dlouhou časovku jednotlivců, která vedla do Tušimic a Března u Chomutova. V hlavní kategorii zvítězil Tomáš Pleskot z tělovýchovné jednoty Kadaň. V neděli na cyklisty čekal v okolí Klášterce silniční závod na náročné kopcovité trati směrem na Měděnec, Přísečnici a Rusovou. Hned od prvního okruhu se početné startovní pole rozdělilo na skupiny jezdců, ve kterých měli převahu zejména závodníci tělovýchovné jednoty Stadion Louny. Ti také získali většinu titulů. V hlavní kategorii mužů bylo v cíli následující pořadí. První Václav Jelínek z TJ Stadion Louny, druhý Kamil Ausbuher z CK Štok Plzeň a třetí Ivo Hromádka z tělovýchovné jednoty Stadion Louny. V kategorii kadetů se na pěkném čtvrtém místě prosadil nadějný klášterecký závodník Tomáš Kohoutek.